malé kuličky, potom jsou, tohle jsou normální dynamity a tohle jsou ty, kteří dělají velký hramus a na Silvestru je půda. Máma mi dá 30 mi doplatí a koupím si jich víc. Samozřejmě jsem měl další palení, ale tu jsme zapálili, vyhodili z balkona. A jak se máte na Vánoce připravení? Napište mi komentář. A čau, já se s váma loučím a 3, 2, 1, tač. Dejte like, odběr, koment a já se tady s váma loučím, jak jsem řekl. Kolikrát jsem to řekl, napište do komentářů. A jak jsem řekl, tak čau.